Děkuju. Za... Dopředu mi řekl, že umí jezdit rychlejš, ale já jsem mu nařídil, že musí pomalu, aby jsme všichni měli pohromadě. Dobře. No, nyní pojedeme teda do Blatný, za Chbytovem přijedeme na Kruháč. Na Kruháči. Od tam tak potom, až tam vlastná i to projekt, tak pojedeme na zpátek do Přehohovsky. Tady jsme se přišli poklonit v tragické nehodě našeho kamaráda Luboše Hajny, který v roce 2010 tady tragicky zahynul, kdy mu osobní auto nedalo přednost a zde skonal. Proto bych chtěl tady největšího jeho kamaráda Láďu Šavrdu, aby položil květinku a pár slov o něm řekl. Já bych vás chtěl hlavně všechny nejdřív pozvat na první ročník memoriálu Luboše Hajny, který se bude konat v neděli 25. srpna v Chlumu. Je to krátký závod, jenom v terénu na 5 kilometrů a bylo by to takový hold a taková poklona světlé památce Luboše Hajny. Takže v neděli 25. srpna od 1 hodiny v Chlumu. Který nám přines tyčinky, který vlastně vás podpořili, abyste měli sílu. Moc krát děkujeme. Za rokou samozřejmě přivítáme. Dobře, Jirko, ty rok tedy zmasal. Jo, dobře. Dobrý den, vážené dámy, vážení pánové. Mám velikou radost, že je vás 98, to je skutečně úctyhodné číslo a je to, myslím, veliká podsta takové osobnosti, jakou Christian Battaglia byl. Já už jsem tu, nevím, pokolikátý, já jsem vám o něm řekl hodně zajímavostí, ale myslím si, že bude dobré, když si o tom rodu povím trošičku něco, co jsme dřív jaksi nespomněli. Oni se často lidé ptají, jak je to možné, že se dostali Italové do Bratronic. Z Padovy, to je několik kilometrů toho místa, kde ten rod pocházel. A je si třeba, přátelé, uvědomit, že v té době severní Itálie byla součástí Rakousko-Uherska. Bude i zajímat, že Bratronice koupil hejtman Prášenského kraje.
Jan Horčice z Prostého v roce 1576. A to byl nějaký pán, protože Prachenský okres, to byly okresy Písek, Mirovice, Blatná, Březnice, Sušice, Strakonice, Vodňany, Prachatice, Vimperk, to bylo obrovské území. A on když ty Bratronice koupil, tak ještě přikoupil Jindřichovice a to panství dál rozšiřoval. Tam byla taková vidlička, a jde se povolila, a jde ten napínák se povolil, vidím. A tam se přehodilo a pak se asi tu napínák napínal. A on potom nakonec na tom Rexovi. Na tom Rexovi nebyla ten. U toho má nějaký divy, že tam jsem jezdil za holku. Ještě ne, to by měl. To on jezdil to RIH, to bylo to má co svoje. Ona přijela, to bylo první, na tomhle kole přijela baronesk. Tohle je napínák, ten se povolil. Ten se povolil. Takhle tam máš ten obraz, jak jsi říkal, jak jsi měl ukazoval. A ten dres, ten je tam, ten zelený, vlevo, to je ten dres. Tamhle je ten dres, vlevo. A to mi přijela Hanka, ta přijela on dres. Jak jako hry od sebe, děkuji. Přijeli jsme nahoru, v restauraci říká: no, mám tady roštěnou. Já říkám, tak přineste dvakrát roštěnou. Ježíši, ty jsi boháč! Ty jsi boháč! Ty zaplatíš tu roštěnou. A říkám, jo, zaplatíš roštěnou. A teď jsme přijeli z Javorníka dolů a míříme jako k na novou hospodu. Z Javorníka na novou hospodu. Měli jsme rád asi 140 a on říká: čověče, jede za náma klub, já ho znám. On je nedaleko Blatný, za Blatnou bydlí kousíček. Ona bude tahat špice, když já mu řeknu: hele, mladej, říkal mu, jdi na špice, my máme za sebou a půjde, pojďte se napít. A tam byla taková ta obrovská pumpa, jak je s tím vahadlem a takhle se to tahá, jo, a ona tak asi po třech šťuknučích začne test voda. A on říká Batagna: teď dávej pozor. Mladá paní, říkáte jeho manželce, prosím vás, můžeme se tady u vás napít vody? A ona říká: chtěte se napít tam? Dostal se celý den flákoli. Vidíš to? Dobrečko. A nenapili jsme se teda vody, dá just, jo. A říká: tak si aspoň zpátky koupem. To jsi viděl manželku, vlastně to průběží, stačí, jdeme do vody. Na všechny cyklisty veme vidle, včetně svého kamaráda Jana Veselýho, a žene ho vidlema do lesa. Proč jsi skvělil se? On se bojí, že na něj půjdeš s vidlema jako na Honzu Veselýho. On říká: to je Vlasto, kde jsi? No tak jsem zbyle zved a říká: tady jsem, Honzo, ještě celý roztřesený, abych nebudu. A on říká: podál, pojď, já ti budu něco vyprávět. Já říkám: Honzo, jdu ti složit. Už mu děti památky. Jako byl dobrý, už byl zase rozjetý, a byl dobrý. A pak přišel ten inženýr Čech jednou a povídá: soudruh Kubr, mám pro vás takovou speciální úkol. Pojedete na Holešovický nádraží a tam budou larzeny, protože budeme měnit tok Vltavy a musíme to, ten tok přepažit, to jsou jako svodidla, znáte takový profilový, když se měli střídačku a nemohli vás dohodit. My jsme se na ústředním výboru strany dohodli, že vy budete pod trenérem Flavio Costou, Italem, vytvořeny jako symbol socialistického soužití a sportu a vyhrajete Tour de France, Giro Italia i mistra světa. A on byl, a já si kolu, co si dělal ty vole? A on říkal: mlčel jsem, čekal jsem, co bude. A on říkal: nebudete muset prodávat prstýnky po mamince, abyste si mohl koupit přehaškovzovačku Campagnolo. Dostanete kolo Colnago.
dodávky, je to od firmy Kalaš, jsou to bidony. Dobře, tak já bych vás poprosil, jak vás budu číst postupně, kdybyste sem přišli. Minutku strpení, tak z těch nejmladších Vojta Řehoř, je mu 13 let, kdyby si přišel pro flašku cyklistickou. Vojta Řehoř, je tady? Vy jste ho zavolali. Vojta Řehoř. Je tu. Jste ráda, že jsem vás omladil, víte? Gratuluju, dobře? Já jsem mladý, ještě trošku co mějte, teda můj kabel. Další mladá. Dobrý, kdybyste si stoup mezi nás, prvně prozraďte svoje jméno a odkud jste? Vývoda Jaroslav Karaný. Tak pan Vejvoda je druhý nejstarší účastník naší cyklistické trasy, tak mu všichni zatleskáme, děkujeme mu, že absolvoval tuto trať a příště se musí prezentovat, jináč bude bez ceny. Dobře, stáří ještě v těch dobách? 85. 85.